flies nigga on yeah. You know who it is. Dobrý den, jsi vás poslal Bohu. Kurňa, tak tady to ve scénáři není. Jsem váš průvodce džunglí, těší mě. Takže, čím začneme? Co? Nějaký nápady, sakra? Já žádný nemám. Tak začneme. Tady jsem utrhl kus listů, jasně. Každý tam napíše na kus listů. To budeme jako dělat. Sehnat jídlo. To druhý radši říkat nebudu. Tak, jdeme sehnat jídlo. Vy jste tady, jo? Teď máme asi sehnat jídlo, co? První volba, kouknout se vždycky na sebe. Ale u mě stromy nerostou, nevím jak u vás. Druhá volba, kouknout se pod sebe. Ale hlavně nekouknout se do stran. To vždycky jídlo ztratí chuť, jo? Sedmý králka. Někdo jinak. Za druhý, sehnat vodu, jasný. Jak sehnat vodu? Za první, dát ucho k zemi. Za druhý, vylíz na nějaký, na velký kopec. A za třetí, kouknout se jde napravo, tam je pramen. Jak nabrat vodu, jo? Aby vás divoká voda nesnesla, jo? Koukejte se na místě. Tak, a takhle se nabírá voda dolů. Zatře, co musíte udělat? Sehnat si přístřešek, jasný? No ne, tam je materiálu, pojďte. Onem, rychle musíme si postavit přístřešek. Za chvilku tady bude noc. Dejme tomu za 5 minut. Onem. No ne, já říkal, že tady bude hodně materiálu. Za prvý, co musíte udělat, když vejdete do domu. Ale musíte se obránit proti predátorům. Co musíte udělat? Musíte si najít dobrou loď. Doufám, že jste mi neviděli, co jsem dělal já v noci, jasný? A za čtvrtý, co musíte udělat, sehnat to bylo. Za prvý musíte se orientovat podle větru. Nechápu, jak se můžete orientovat podle větru, když jste příbyt. Jdeme do tamhle toho kupce sena. Dobrý den, jak mluvíte na řečím, jste ženatý, máte dcery? To je máš, to je já, Tajka. Možná se uvidíme v příštím díle. Jestli mě tahle ženská nesežere. Chica bum bum, chica
We bout to crush all competition. Ain't no chance for y'all. Little Kim and Shanice, we bout to dance on y'all like a